V Petřkovicích je pravidelně organizován běh olympijského dne, který si rok od roku získává více a více fanoušků. Cílem této akce je to, aby se rodiče nebo i prarodiče známí zapojili do běhu se svými dětmi, ratolestmi, příbuznými a tak dál. A je to opravdu rozvíjení všech takových těch přátelských vztahů, což je v dnešní době opravdu cenná devíza. Já bych popřál všem dětem, aby vyhráli všichni. No a ať se nikdo nezraní a ať příští rok tady sedem znova. Po úvodním seznámení s průběhem popřál starosta všem soutěžícím hodně úspěchů. Jako první se na startu seřadili běžci z kočárky, kteří jsou vždy velkou atrakcí pro všechny diváky. Moc mi do běhu není, ale asi dneska poběžím s těma nejmenšíma, abych nebyl úplně poslední. Taky mám chuť si zaběhat, protože už prvním rokem tady mám svoji vnučku, která v první třídě teď bude běhat, takže bych se měla zamyslet. Jako druzí startovali ti nejmenší, kteří přestože se s tímto sportem teprve seznamují, soutěžili s velkou vervou. Trasa byla přizpůsobena dle věku a schopnosti běžců. Běží se délky různé, čili od maminky z kočárky běží krátkou délku, pak žáci první, druhé třídy a po ty starší ti už potom běží pěkné kolečko. Za odměnu mají dobrého busta a posezení s rodiči, přáteli. Této události přálo i krásné počasí a tak skvělému sportovnímu zážitku nic nebránilo. Rádi bychom poděkovali i panu Mikulášovi, který tímto svojí účastí pozvedne celou takovou prestiž této akce. Vzpomenu si na ty dětské léta, no, samozřejmě. A tady v těch Petřkovicích jsem už jako doma, protože tady jsou takový přivětiví pořadatelé, že se stačí věnovat všem. To je nádherná akce pro děcka, jo, to je super. Už jsem se nemohl dočkat, až se půjdu zaběhat. Včera jsem běžel olympijský den, jsem utahaný, ale když vidím ty děcka, tak půjdu s nima do toho. Tak je to dobrá myšlenka, je to perfektní, no. Já jsem přišel pozudit, tři vnoučata. Jo, je to skvělý nápad a děti se aspoň pobaví a nebudou zlobit. A tímto bych chtěl poděkovat vlastně řediteli školy, panu Neumannovi, vlastně za celou přípravu toho závodu. A naší tělovýchovné jednotě, která se to vzala pod sebe a vlastně to jsou tady ti organizátoři v těchto tričkách. Chtěla bych poděkovat vedení tělovýchovné jednoty Petřkovice, panu starostovi, organizátorům, kteří tuto akci organizují a zajišťují všechno, co je potřebné, včetně bezpečnosti všech dětí. Z Petřkovic Markéta Jeníková.